Nazdraldě, tady je Maron a vítám vás na serveru Mindplex u minihry Draw My Thing. Ano, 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 jde o to, že vlastně vždycky jeden hráč něco kreslí na platno a vy musíte zjistit, co to je. Nahoře máte vlastně nápovědu, na kolik to je písmen, co to je, to vypadá jako... What? Začíná to na C. Co to sakra? To vypadá jako... Sluníčko s fajfkou? Ne, ne, co to je? LOL. Troll. What the heck? Co to může? Co na co? Con? Confused. Aha. Bože. Tak to video bylo. To ne. OK, tak jo. Další na řadě. Co to je? Je to krátké, na 4 písmena. Že by ship? Ne. Ship? Ne. Na 4 písmena. Cat? Dog? Nějaký ocelot? Ne. Fish? Pig? Ne. Co to sakra může být? Vypadá to jako nějaké zvíře, je to určitě zvíře a... Co to? Ocas! Ocas. Sakra, jak se řekne ocásek? Já nevím, jak se řekne ocásek. Ne. Tail, ano, jasně, ocásek tail, bože. Oh shit. Campfire. OK. Takže... Aha, OK. Šup. Nějaké dřevo, že jo? Tak, nějaký hodně velký dřevo. A teďka potřebujeme toto jako oheň. Tak, jo, dobrý. Jakože to hoří, OK. Ano, už jste blízko. A super, už to dohádli, přitouhádli, OK, super. Campfire, ano, táboráček. Mám veliké nadání na malování, koukám, ale to hádání těch slov moc nejde. Tak jo, tyjo, teďka je to hodně dlouhýho. Co to? Fishing? Jo, fishing rod. Yeah, super, aspoň jedno slovo. Super. Já bych třeba nekreslil dál, jo, když už to prostě jeden uhádne, no tak už nemá ani moc cenu hádat dál. Jo, pěkný rybaření. Fishing rod, yes. Tak jo, další slovíčko na docela dostatně písmen, 2, 4, 6, na 8 písmen. OK, co to bude? Co to bude? Modrá, jo? Ne, Minecraft to není. Ne, ale vyšlo by to tam, no, vyšlo by to. Co to může? Ano, to bude ten Mindplex, no. Je to ten Mindplex, no. Kamarád tam zapomněl dopsat E a tím vlastně každému poradil. Mindplex. Ale teda nevím, jak by to nakreslila. Možná tak znak Mindplexu by tam mohla nakreslit. No, možná jo. Uvidíme. Další slovíčka. OK, na 5 písmen. Co to může? Heart? Ne, srdce to není, OK. OK, co to může? Končí to na H. What? Co to, sakra? Silové pole, shield! Ne? Ne, počkejte, končí to na H. Oh shit! Co to, sakra, může? Pirát? Ne, to je nějaký. Oh my god, co to je? Nějak nemůžu... Watch. Ježiši, hodinky, aha. Hodinky, hodiny. No tak to bych souvažně nepoznal, to promiňte. OK, takže další slovíčko. Další slovíčko. No, co tam bude? Co tam bude, příteli? Ukaž, žlutá, jo? Končí to na D.
Oh, co? Co jsi... Je to spůn lžíce? Co to? What? Co to sakra bylo? Vypadá to jako... Co to vypadá? Lokomotiva? Ne, ne. Nota? Noty? Ne. Nějaký motýl, včela? Keyboard! Hej, tak z toho to bych vážně klávesnici nepoznal. To teda vážně ne. OK, na pět písmen, co to máme? Ten teda jede. Ten teda jede, co to je? Nějaké písmenko to začíná. What, už to uhadl? Že by to byla myš? Mouse? Mouse? Ne, tak to myš není, co to může? Žehlička? Co sakra? Na S, jo? S... To vypadá jako loď? Útesy? Nevím. Nevím. Řekněte slovo, co to je. To mě fakt zajímá. Sushi! Sushi. Takhle to bych vážně nevěděl taky, jak nakreslit, protože to máte vlastně tu syrovou rybu, že jo, zabalenou do toho a... No nevím, jak by se to dalo nakreslit. OK. Tak jo, co pak to je? To vypadá jako nějaký... Banán na špejli. Pistol. Co to sakra může... Ice cream, zmrzlina? S... So... Hej... Co to sakra? Scarf... To ani nevím, co znamená. OK, no nic. Sleeping! Dobře. Takže nakreslíme postel. Nějak co nejpřesněji. Tak, dobrý, teďka si vezmu toto. Tady máme polštář, tady pak máme peřinu. A tady teďka máme nějakýho panáčka, že jo, tady má nějakou hlavu. Že jo, někdo už to hodl, OK. Tak jo, tady pak má nějaké tělo, že jo. Nějaké nohy, co mu trčí ven. A řekněme, že nějak... co vypadá? Proboha. já vím, jak to vypadalo. Nedělejte si nějaké ukvapené závěry. Mělo to být jako ruka. Jo, tak, takže. OK, dobře. Co to máme teďka? Nějaká rostlina, něco zeleného, něco... green? To je na pět. Ne, frog. Jeee, žába, konečně, další slovíčko, super. Aspoň něco, ano, to vypadá jako žába, přesně tak, je to žába. Tyjo, kolik tady je těch kol? Wow. Ended, ok. Tak jo, na pět písmen. Co to je, to vypadá jako... Šibenice? To vypadá jako šibenice. Ne, co to může? Je to nějaký týpek, nějaký... Woho, bojovník, co? Co? Ninja, no. D. Ne. To bude jak nějaké obětí, nebo... Dýr? Ježiš, dance, tanec. Ty brďo, tak to by vážně nepoznal to. Jo, přesně tak, troll. OK, takže na pět písmen další písmen, další slovíčko, OK. To vypadá jako... Hlava? Potato? Ne, nemůže to být brambora.
Co to sakra? Prvé písmeno je O. What the heck? Nějaká cookies? Cookies to není. Co to je? Donut! A tak donut má uprostřed takovou tu díru. No nic. O, jsem třetí! O, jak je to možné? Páni, tuto hru hraju asi po druhé v životě a opravdu moc mi to teda nejde, no. No nic, takže... To bylo první kolo Draw My Thing. Určitě si to ještě někdy zahraju, ale... No, nejspíše se budu muset trošku podívat na nějaké ty slovíčka, že ano. No ale sranda byla. Byla sranda. Sice jsem něco nevěděl, ale třetí místo. To jsem vážně nečekal. Takže to je mi pro naše všechno. Doufám, že se vám video líbilo, že jste se u toho i trochu zasmáli. No a na viděnou zase příště. Sleeping.